button. Can you hear that? What? Stop that, Ziga! Yeah? Zajebol! Stun si to všeme. Ty jsi to udělal do těch chybů? The world, come on, come on! This is the world. Left 2 seconds. Only that can move. Hehehe. Zero. Yeah, look, guys, look. It's a special community. Deep. Mrtka. Ondra, pojď. Pojď, umri, kludně a umri, je to jedno. Jak jsem si taky. Ale... Ondra. Moje. Ondra, je ti jebněm. Daj tam bardu. Jo! Why are you bullying me? You fucking bitch! You serious? Ježiš, ty pičo, to je postava hopsi pičo. Ty mrtko, vole! Oh, that's a lot of damage! No, no, man. Oh, shit! No a ty modré, ty úplně cvakají, ty jenom dej. Oh, hi Mark! Nejlepší. Jak ty jim přiměl dalý auto a tak? Co je? Čip! Z bounu a on jim úplně nabíjel pod psích. Anyway, how is your sex life? Prostě. Tak. Půjdem po škole pro bramburky do obchodu. Ne, já piču. Kterým směrem je pomocná škola? Pomyslím tak do lesa. Pozri, jaké popiči tenisky mám. Kdo si vlastně pičus? 80% na hodu. Tyjo, ty kdo zvládneš to? Ne. Ne, Ziggo. Ne? Tal ten Nico.
Ty pičo, Miro, ne. Ty jsi mi řekl Zigo, abych to dal do videa. Ano. Prosím. A nálepku s velkým nápisom, že Mirko zločinec. Kontakt, moje telefónne číslo. Co mi dal? My jsme tak dobří. Klín! Čekáš uklín, ne? A že do tejku? Jedi. On si pencil a ignite? Action! Drop the zero and get the hero. To byl crash z PlayStation jedničky nebo... I feel it in my fingers. I love you in my fingers. My baby. Kurva. Nic se mi nebude líst. Kurva, komu ty kuka ty hojti? Jaaa! Jaj, Martin Darius, no to bude. Co ti jebe? Čo to je? Čo to robí? Čo? Malé reč? Čo má byť? Mám sa zabiť? Ježiši, nie! Zase hrám za dementné deti, jeble z obrnu. Pozri sa! PENTAKILL! Pozri sa na ten tanec, nezabil by si to decko jeble, keby si ho videl? Čo robím, pozri sa! Čo robím? Je to čo je? Zastav to, ja to nechcem! Čo robí? Dobre. No dobre. Čo? Grala, páčim teďka?